ty úvahy o tom, že je zapotřebí rekonstruovat městskou knihovnu, stejně jako o tom, že je zapotřebí kompletně rekonstruovat kulturní dům, kino a další prostory v našem městě, se samozřejmě táhnou minimálně od 90. let minulého století. A opravdu se podařilo postupným způsobem dát dohromady takové ty dva hlavní kulturní objekty, které máme zde v centru města na náměstí Míru. A to je jednak budova kulturního domu, která původně pochází z 50. let minulého století, a budova kina. Samozřejmě, že s využitím evropských dotací jsme dali dohromady opláštění, zateplení obou těch dvou klíčových objektů, no a potom bylo zapotřebí nějak rozhodnout, co s tím vnitřkem. A právě v tom objektu kulturního domu se historicky nachází městská knihovna, která má opravdu jako velké množství svých čtenářů, svých nadšenců. A to byl jeden z těch hlavních impulsů, proč se vlastně přistoupilo k úpravě interiéru právě na prvním místě knihovny. Tady bych možná připomněl, že Rada města někdy v roce 2014 už zadala městskému architektovi úkol, aby zpracoval vlastně koncept nějaké postupné rekonstrukce této městské knihovny, a městský architekt to uchopil, řekl bych, velmi komplexně, když udělal nikoliv pouze prostou modernizaci interiéru, ale vlastně zabíral se otázkou provázání těch prostor knihovny s ostatními prostory kulturního domu. Vzniklo vlastně oddělení, samostatné oddělení dětské knihovny, oddělení samozřejmě dospělé knihovny, a zároveň je to ale prostor, který slouží k takovému komunitnímu účelu, to znamená pro setkávání dětí, mládeže, ale třeba i seniorů. A zároveň ty prostory jsou velmi vhodným, zajímavým způsobem propojeny s hlavním sálem kulturního domu. To znamená, ve chvíli, kdy se tady na kulturáku koná nějaká kulturní akce, koncert, divadlo a podobně, tak je to možné vlastně provázat i s těmi prostory knihovny. Jinými slovy, obecně bych řekl, že ten koncept byl velmi zajímavý, velmi šťastný, a určitě mám radost, že se to podařilo zrealizovat.